Člověče, já vás pomalu přehlíd. Je to těžký. Promiň, hrozný lidi. Krásná práce. Mně se moc líbí. Já bych rád věděl. Hej, to je Elvis, ahoj králi. Ach jo. Budu na řadě. Nejvyšší čas. Musím stihnout fotografování do módního časopisu. A měsíce mě pronásledují kvůli spodnímu prádlu, nevědíte. No tak, co to je? Přestaň. Hej, co vyvádíš? Přestaň. Hej, nevíš, jak mi to sluší?